zpátky. Ale úplně nikde. Já teď momentálně edituju fotku, já teď momentálně popisuju fotku na Instagram. Jo lidi, dejte mi taky follow na moje Instagram, jo? Instagram se jmenuje stejně jako na YouTube, takže určitě bude vědět. A teď ty dám, 100%. Takže tam jsem tak aktivní jako na TikToku. Tam jsem nejvíc aktivní. A je tak. Je nahoru hodně velká prdel. Jdem dělat tu Skybase-u. Já. Skomám nejvíc mám Andrew. Já dělám challenge, že mám, vyhrát jenom s mečema. Barak down. Ondro, označil jsem tě, jo, tam si pěvku. Ne, to je fotka. Fotka na Instagramu je vydaná. Hej, front flipem, to se nejde. Mikuláš, díky, čau. Čau. Další meč. Modrý meč. Kámo, další meč! Já mám dva modrý meče a jeden si kravový, já mám tři meče. No, já mám tři meče, chápete to? Hej, udáme si počkaj desu, nebo kefám na to. Já bych si chtěl udělat. Ok, no, tak dáme vy jenom s mečema. Ne, to ne, zase. Ne, pojďte normálně, jenom poslední bychom mohli zabít mečema. Jo, jenom toho posledního, ne, jenom posledního týka, na něj půjdeme s mečema. A nevíc, tady máte dva meče. Počkat, já chci jeden modej. Ha, tenhle on teda už mám 1000 stopinu, hospitalos, nechápu. On jde pro? Doufám, že nebudeš spamovat. Tam byl další meč. Jo, tady je další meč. Plak, tak zapnu ho do. Kámo, náš, to je zelený, půjde nejoblíbenější. Ale já jsem ho nestihl. Já mám svůj oblíbený, modrý. Tady z touhle zbraní umí můj pětiletej brácha na PS. Ne. Dobrý. Ale ho hýl nechce. Hej, on jde pro to spíštěstvíně. On jde pro spíštěstvíně to, protože já tomu týmu zážitečnímu jazyku nerozumím. On jde pro. Kdo to je? Jaký týpek? Literálně no. Já se bojím, že nás nikdo nezačne spamovat. Horší by bylo, kdyby začal někdo smutnit. Já se bojím, jak to je. Kamo, ale na to, jak je malá zóna, je to tam. Víte, co se mi stalo, že na to, tady tu zónu, kterou vidím, bylo 50 týpků. Real. Oj, já jsem byl tím mečem vykpělek! My jsme Jediové. No ok. Pomoc, prosím! Vem tam mě! Prosím, já nechci umřít, prosím, ne! Ne! Krak? Tak to je krak, tak jo, já všichni vypnu z heavy snipu. Hohe, vezmeš mi meč? A jeden týpek proti já.
Já jsem tím vzal kámo, promiň. My už tě stejně nezváme na to rebootnout. Teď už stejně nemá smysl tě rebootovat. To bude v křoví, ne? Ale má to no, křoví. Takže já jsem tu challenge nevyhrál. Já ho vidím. Pár 90, tak si udělám. Máte pěkný vin. Baza mě. No, GG. Kámo, ale pomáhal jsi jak prasa. No, ne.